Strana 42, cvičení 2: Vyřešte slovní úlohy obměnou zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže zase to bude o těch housenkách, jako předešlé dvě slovní úlohy. Ptáci spatřili, jak úrodu na zahradě ničí 53 housenek a zahájili proti ním bojové tažení. Všichni ptáci byli v útoku úspěšní každý se zobl sedm housenek. Zachránilo se je několik housenek, které se schovaly na spodní straně listu. Tak nejdříve musíme napsat zápis. Tak housenek 53. Housenek 53. A teďka ti ptáci Táci a jak to s nimi bylo? Zahájili, byli úspěšní. Každý se zobl tady. Každý se zobl sedm housenek, čili po sedmi housenkách. Ptáci po sedmi housenkách. Tak, a teďka, jak to bylo s tím zbytkem? Pod listem zbytek, jo. Pod listem zbytek. Tak, jako jednoduchý zápis a jdeme si přečíst otázky. Jaký největší počet ptáků se nasytil? No. Takže jaký největší počet ptáků se nasytil? Bylo 53 housenek, a ty si vlastně ti ptáci rozdělili po sedmi, protože každý se zobl sedm housenek. Tak, v 53 děleno sedmi, nejbližší nižší násobek je 49 děleno sedmi, rovná se sedm, zbytek e, čtyři. Takže pokud bych měl na tuhle tu otázku odpovědět, takže odpovím tímto číslem. Eh, sedm, za, eh, sedm, ptáků se nasytilo. Pojďme se podívat na tu otázku. Nasycených ptáků bylo nejvíce sedm. Ano. A druhá otázka, kolik housenek se schovalo, takže to vlastně k tomu použijí ten samý příklad, protože to je ten zbytek těch housenek, co nikdo nesezobl. To jsou ty čtyři. Čtyři housenky se schovaly. Schovaly se čtyři housenky. Výborně. No a obměnou. No, to může být, že třeba každý se zobl jiný počet housenek, takže třeba šest nebo pět. A nebo můžete obměnit ten počet housenek, které řádí na té úrodě na zahradě. Záleží na vás.